správně čistit zuby a jak předcházet zubnímu kazu, to učili studenti zubního lékařství v Brně. Na náměstí Svobody si Brňané v rámci akce Ve zdravém Brně zdravý zub mohli vyzkoušet správnou ústní hygienu a dozvědět se, jak důležité je pečovat o svůj chrup. My tady říkáme lidem o správné ústní hygieně, jaký by měli používat kartáček, jakou by měli používat techniku. Naučíme je to tady, když vlastně někdo se o to hodně zajímá a snaží se, tak mu potom dáme i kartáček, můžeme mu nabarvit zuby, aby věděl, kde má hodně plaku, kde si dobře čistí ty zuby, kde špatně. On si vezme kartáček, dáme mu zrcátko a on vlastně si vyčistí ty zuby tím naším kartáčkem a dozví se vlastně, jak by si měl teda správně čistit ty zuby. Vůbec na ty zuby nemusíte tlačit, jde o to, abyste si nepoškodili dáseň. A tak toto obídete. Úplně malé jemné kružky za posledním zubom, netreba zabudnout, a z vnútornej strany to isté. Takže ideální kartáček by měl mít rovně zastřešený štětinky, měl by mít malou pracovní hlavici, měl by mít co nejhustší ty štětinky, co nejjemnější a co nejvíc jich by mělo být. Děkuji. Tak dostala jsem kartáček, což jsem super ráda, ale já jsem to většinou totiž dělala jenom takhle a nedělala jsem ty kružní pohyby, takže to mě hodně pomohlo. Dozvěděla jsem se, jak často mám měnit kartáček, což jsem jakoby věděla, ale dozvěděla jsem se hlavně, jak dlouho ty zuby mám čistit. Pro TV Stisk Michála Zahnášová a Daniela Pavoničová.